Takže čau lidi, já jsem Markvil, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska to bude, když na morce, včera jsme si představili moje nejoblíbenější, tak dneska vám ukážeme nejneoblíbenější. OK, jo, ještě se pozrám na questy, ne, Bibi zrovna mezi mě nepatří, tak počkej, teď na Bibi jsem měl quest včera, já to nechápu, jak to. No ale na pátém místě umístím Mortise. Nebo takhle, on prostě, mně by se Mortis líbil, a kdyby se mu rychlejc nabíjeli střely, jo? On fakt jako, se mu fakt jedna střela nabíjí 3 sekundy a jako na to, že dává damage ani jiné tisícovku, prostě dává bednu na 3 rány, tak je to 1, 2, 3, no prostě 3, jako to je strašné. To je strašný, jo, prostě. Nemám rád. Třeba takhle na toho nad Mikem mám jakože výhodu, jo. No vidíš. No ale jo, já teď jsem měl vlastně použít útok, ne? Tak na čtvrtém místě umístím Surge. Já vím, že Surge je OP, ale mně se prostě... Hele, pak už jo, ale... Hele, mně se na něm nelíbí jedna věc. Že když ještě... Že když nemá, první vylepšení, tak mám malý range a malý sprint a je úplně špatný. Tak jako říká, tak jako, ale když si to účko nabije 2, tak je OP, ale jak je špatný z toho začátku, tak si ho prostě nenabije. Že, jo, že on je špatný prostě. Když nemá ty lepšení. A prostě ale jak si ho má dobít, když je strašný. Jako damage má v pohodě, jo, a takhle takže tu jo, ale o ty Jesse radši nej. Kámo, tak tahle mapa je třeba mega pěkná, to je. Já stejně asi 3 gadgety nevyužiju, ne? Se asi 2 vyvraždili a chutnil každý 2 nebo z jednoho 3. Čum prostě. A já si prostě já si ještě nenabil tučko, že jo. Protože je prostě špatný. Takže prostě čum na to. Jako já jsem prostředcem Česko, jak a i kdybych byl na kraji, tak mám ho takže tužu. Teď jako po mně jdou všichni, že jo, tak to... Vidíš? A já prostě na ní nemám range, to je úplně... Vidíš, já ho prostě... Aha, tak nice.
Tohle mapa byla teda mega pěkná. Na třetím místě umístím Karla. Mně se Karl nelíbí. Karl je prostě špatný. Já vím, že takhle, když prostě hraje proti mně, tak je OP, ale... Upřímně, tak za mě prostě špatnej. Když on... Když prostě tady nemám štanci, že? Kámo, ale možná, že má teď ta mapa někoho představovat, jo, asi jo. Takže jako, že by někdo dělal takovouhle jako hnusnou mapu a to, a pak by ještě by jako zveřejnil. Na druhém místě tu umístím Stua, nebo já nevím, jestli to je Stu, prostě tak Stua, no prostě Stu. Takhle se jako mi líp říká aha, taky prostě tak já jsem tu sám, takže už to mám podstatně vyhrtaný, protože oni se sem nedostanou, že? Takže já to mám vlastně vyhraný, takže jo, no. Jo, prostě jsem vám neřekl, to se mi na něm nelíbí, prostě. Třeba kdyby měl tvůj těčí dech, to je ta star power, jo? Ta je OP, ještě. Prostě má víc těčí dech. Já nevím, má... Nebo takhle, spíš já za něj neumím, protože já takhle vím, že když hrajeme třeba sola, tak mě vždycky zabije prostě, protože já přijde, že já za ní, hele, ale už mi to jako docela nebaví furt tady jenom bejt a čekat, jo, takže. Aha. Ty vole. Jo. Můžu být vlastně na středu a prostě pokud nemají házeče, tak... Vidíš? Ale vidíš? Prostě... Teď jsem tam a to hrál s tím prostě, on je... Takhle vidíš, že je špatný. A jako u mých nejoblíbenějších, první místo bys asi řekl, aha, jako WTF, proč tady ten? Tak si to řeknete i u mých nejneoblíbenějších, protože můj nejneoblíbenější brawler ve hře je Nita. Já vím, že si říkáte, že ní tady to je OP. Já vím, já ji prostě nemám rád. Hele, nebo takhle. Oni, já nevím, kdy přišel ten dub, kdy jakože dali buff, že... Kdy dali puff, že už dává spell dash, ale někdy teďka, protože
Já, když jsem právě začal hrát Brawl Stars, tak právě ještě Splashe neměla a měla jenom tu jednu ránu. A právě proto, že měla jenom jednu ránu a ne spol deše, tak se mi právě přestatala líbit, protože prostě je o... Nebo prostě, když jsem si brtavku stáhnul, tak ještě neměla spol deše a to prostě nebylo OP. Bylo strašný, no, prostě. A to právě se mi přestala týbit, jo, protože právě prostě bez těch splteků byla špatná. A taky já jsem za ní prostě nehrál, jo. Já jsem za ní prostě nehrál, protože jsem věděl, že byla špatná. A oni najednou dali právě buff, že už má ty spolu deše a já jak jsem ani nehrál, tak jsem prostě nevěděl, že je to OP prostě. Prostě vy to asi nechápete, já vám to prostě nějak snadno se to pokusím vysvětlit. Když jsem prostě začal hrát, tak ještě neměl ta splash a právě mají docela malý range, no a právě to se mi na ní nelíbilo, tak jsem za ní prostě nehrál. Prostě jsem ji neměl rád a asi jsem a prostě když jsem slyšel, že dostal jako buff, tak jsem si stejně neskusil, prostě protože prostě jsem věděl, že je špatná, tak prostě už jsem ji neměl rád, tak jsem za ní nehrál, že to dává smysl. Takže prostě už to tak je, prostě, že za ní nehraju, jo, mám ji na 18, protože dřív, když jsem měl ještě málo brawlerů, tak jsem ji dal na tu 15, ale teď už, pak jsem ji jednou dal, protože jsem nějak potřeboval asi 10 tokenů na týř, jo, tak jsem a zbyval mi 5 pohárků do novýho tanku, tak jsem ji tam dál jinak prostě moc za ní nehraju, prostě ji nemám rád. Tohle příště se třeba ukážem ty moje nejoblíbenější a nejneoblíbenější gadgety. Star Powery asi ne, protože ty tak vím u málo bravlerů, co z znamenají, jo, takže se mějte hezky a čau.